Dobrý večer, vážení diváci. Vítejte na ostří nože, tentokrát s Miroslavem Ševčíkem. Dobrý večer, pane docente. Krásný večer všem divákům. Vy jste jedna z nejznámějších, dejme tomu, ekonomických tváří. Jste proděkanem Národohospodářské fakulty, Vysoké školy ekonomické a od revoluce vystupujete jako, jak to říci, mediální ekonom. Jste hodně viditelný? Ne, já myslím, že mediálně ekonom ne, ale tržně konformní ekonom. To znamená, tak. že. Jednoznačně prosazují tržní hospodářství a snažím se. O to, aby no. jsme se tu nevrátili znovu zpátky já, k totalitě. Já A... si vás pamatuju z začátku 90. let samozřejmě. Dokonce jsem několikrát na vaší přednášce jako byl, jo. Ale jste víc ekonom nebo politik teď? Protože mně přijde, že vy, vy se těm ekonomickým otázkám věnujete tak jako uh, trochu povrchně, aspoň mediálně. A spíše to směřujete k politice. Ať se vás člověk zeptá, na co chce, tak zjistí, že Evropská unie je špatně, že Green Deal je špatně, že uh, Postup proti pandemii, manipulace farmaceutických firm. Mně přijde, že jste spíš politik. Ne, nejsem politik, ale to jsou všechno hospodářsko-politická témata. A když máme i obor hospodářská politika, a bohužel dochází k tomu, že v rámci těch i těch výspělých ekonomik dochází k přerozdělování hrubého domácího produktu v daleko větší míře, než tomu bylo jako v minulosti. Přerozdělování je problém. No, to... no není já, já, problém. Přerozdělování by nebyl problém, kdyby jsme byli na úrovni v, třeba před 40 lety. Přerozdělování je problém, když se přerozděluje víc, jak polovina hrubého domácího produktu. A protože se přerozděluje prostřednictvím politických nástrojů a prostřednictvím rozhodnutí politiky, tak se může Dát, že i ti, co se věnují ekonomii a ekonomice, to znamená hospodářské politice, no takže se tam převážují politické aspekty. To tak bohužel je. To takhle je, to jsou základy národohospodářské uh, politiky, těch skript, které mimo jiným jste spolu, spoluautorem. Uh, ale víte, já jsem tady měl jednoho epidemiologa a ten říkal, že zavřel... Uh, skripta epidemiologie, aby nečetl ani první kapitolu, protože ta už ho bude navádět k tomu, jak by se mělo postupovat, že nejdříve chtěl data o koronaviru a tak a pak teprve volnou úvahu. Nechtěl si číst, nechtěl si číst skripta epidemiologie. Já teď začnu jinudy. Mně přijde, že jste prostě rozhodnutý, že Evropská unie je špatně a teď tomu hledáte doprovodné jakoby důkazy, že členství v Evropské unii je ekonomicky nevýhodné, že podléhá politickým tlakům, že je levičácké, Green Deal a tak dále. A když o tom začnu mluvit, tak vy se vždycky úplně vytočíte. Já no, se vůbec nevytáčím. Já by ne mohl... na mě, na tu, na, ne, na Evropskou ne, unii. Ne, vůbec ne, já bych mohl dokládat to, že v době, když se jednalo o našem přistoupení do Evropské unie, jsem napsal asi 20 článků, které byly publikovány u nás. Jsem varoval před tím, co nakonec nastalo. Evropská unie začala svou socializací v polovině de 80. let, když přišel k moci Jacques Delors z Francie. Ano, to bylo začal, tam, začal tam, dělat... předseda Evropský komise. Ano, přesně tak. A začal tam prosazovat politiku, s které my jsme na konci 80. let a na začátku 90. let utíkali. Výsledkem této politiky je centralizace, rozhodování, papalářství. Kde? Prostě... V Bruselu? No samozřejmě. Jakože rozhodují o, o, o dotačních titulech, o hospodářské politice, cenových věcech, tak... Pane řediteli, každá dotace je pokřivením cenové hladiny. Ať chceme, nebo nechceme. Jako konkrétně, ano, protože ano. vím, že jste bojovník proti dotačnímu systému, že to vám na té Evropské unii, pokud jsem to dobře pochopil z našich debat, vadí nejvíce. Přerozdělování obrovského bohatství rozhodnutím politiků v Bruselu. Jste přesvědčený o tom, že pokud bychom neodváděli prostředky do Evropské unie a to bohatství, které my odvádíme a současně čerpáme z Evropské unie bychom dokázali jako alokovat, využít lépe. Tak jsem to prostě pochopil. No tak příští rok bychom měli odvést skoro 60 miliard korun do rozpočtu, dostaneme. ale dostaneme zpátky, jenomže dostaneme na věci, o které nám řekne Evropská unie, že je máme utratit. No, to je přesam. to, vy jste to řekl no. dobře, že bychom to uměli lépe alokovat, rozdělit tedy u nás. Ten rozdíl, ten rozdíl, protože pořád jsme čistým příjemcem, je nevýznamný, protože to stejně používáme na blbosti, jo? jako na rozhledny a nějaký takovýhle věci. Tak představte si, že některé rozhledny bych třeba nechal postavit, ale po, třeba v některé cyklostezky tady v Praze, kdy to je absurdní, když jedete po Praze, jedete po cyklostezce a najednou cyklostezka končí nebo začíná v půlce rušné ulice, to, to jsou opravdu vyhozené peníze, jo. ale... A je to jako ma masivní, ty... takhle to, to každý z nás vidí, miliony. Jo, jsou každý z nás miliony. vidí, že některé ty evropské projekty jsou evidentní voloviny, to je jako pravda. Každý z nás vidí, že si to asi někde někdo zařídil, vys, vys, jako luxusní hotel uprostřed polí, který zcela evidentně nebude mít žádnou klientelu. To všichni jako vidíme. Čas od času se to stane. Ale já jsem přesvědčený o tom, že to jsou jako v zásadě vzhledem k objemu peněz, který jsem z Evropské <hým> unie proudí jako marginálie. Nejsou to marginálie. My už, když jsme vstoupili do Evropské unie, tak jsme měli tady 26 programů úplně zbytečně. Měli jsme ty peníze soustředit na dostavbu dálnice a budování systému pro občany, kteří stárnou a kteří by pak mohli žít v těch seniorských domovech. Programu, ale ono. to si prosadil Jiří Paroubek. Uh... Španělové v tehdy měli jeden jediný program, který obhospodařovalo ministerstvo financí a rozdělovalo mezi ty ostatní ministerstva tam, kde to bylo potřeba a měli to s Evropský unii dojednaný. Já se ptám, jestli je to, není to náhodou spíše naše nešikovnost. Těch 26 programů, kdy Paroubek tehdy řekl, že každému se něco trošičku dá a finále bylo příšerný, jestli to není spíš jako naše vina. Ne, jestli to nedáváme Bruselu jako za vinu, úplně zbytečně, ne, není, že to tam nedokážeme vyjednat. Není to naše vina úplně naše naše vina samozřejmě Brusel to mohl stopnout a mohl říct, jo, tady vám chybí dopravní infrastruktura, pojďte dělat na té dálnici, která do dneška není dostavěna. Ale máme neměli rychosti, jsme si to říct my. Ale my jsme si to říkali, my, kteří jsme toto chtěli, tak samozřejmě nás poslouchali strašně málo, ale to pokračuje dál samozřejmě. Jsou tam různé měkké projekty, kde polovinu těch peněz, které dostáváme z Evropské unie, tak spolkne byrokracie. Nejde to k tomu konečnému, spod, tomu konečnému spotřebiteli, by se dalo říct. Já se vracím a... znovu k tomu mýmu argumentu. Já jsem seděl na ministerstvu školství v roce 2007. No tak tam byl, musíte vědět. Tam jaký byl jakýsi program. program výzkum a vývoj pro inovace. Bylo v něm 50 miliard korun. Až na to, že ten program vůbec nepatřil na školství. On patřil na ministerstvo průmyslu. Český ministerstvo školství s direktoriát školství a vzdělávání v Bruselu nemělo vůbec nic společného. A nějakým způsobem se měnilo, mělo domlouvat s ministerstvem průmyslu, který mělo úplně opačný zájmy, takže to dopadlo úplnou katastrofou. Jo. Pane, a, takhle bych mohl ředitele, jako pokračovat. A teď vlastně vy potvr potvrzujete to, co ne, já já, říkám, já jenom říkám, že to, to paroubek znáte, úplně zase, zvrtal. To... Vlastní zkušenosti, že jsme to zvrtali my, a kdyby jsme byli chytří a vy mohli si to samý, co Španělové, to, to samý, co Portugalci, to samý, co Italové, tak bychom možná tak na já, já jsem rád, že potvrzujete moje slova. To znamená, to že jestli... z praxe to sám víte, že velká část těch peněz byla úplně nevyhozená, ale byla použita na věci, které nejsou potřeba. My potřebujeme zabezpečit tady stárnoucí populaci, to znamená potřebujeme tu sociální programy pro důchodce, tak, aby tady bylo více pečovatelských domů a aby tady byla poskytována správná lékařská péče pro ty, pro tu vnímavou populaci, to znamená pro ty. Konkrétně, no, no dobře, ale v tehdejší době ministerstvo školství ani ministerstvo zdravotnictví. Nemělo jeden jediný operační program. Protože dobu? jsme si v tom roce 2007, já teď mluvím z vlastní zkušenosti, a od té doby se to táhne. Nemělo jeden jediný operační program, protože jsme to nedokázali vyjednat. No jo, protože, ale vy jste sám hovořil o to, že jste tam měl operační program, kde bylo 50 miliard. Jo? No já tedy... jsem ho zdědil a nevěděl jsem, no, co s tím. No jo, no tak to je, to, Já jo. jsem říkal, že je to bylo, to na ten průmysl vymluvil zpátky, že jo. No. Ale těch operačních programů bylo, jsou tam podpory podpory výstavby kampusů v jiných městech než Praze, protože Praha na ty programy nedosáhne. Protože je příliš bohatá, to možná diváci neví, že právě patří dlouhodobě mezi 10 nejbohatších regionů v rámci země Evropské unie a právě proto třeba na to nedosáhne, i když by to zrovna potřebovala. A te, jasně. No, a teď tánu. lék na to, vystoupení z Evropské unie, to byste chtěl, a nebo přejednání? Nebo prostě racionálnější přístup? Ne, racionálnější přístup ze strany Evropské unie nejde, protože ty byrokratické struktury jsou tam tak hluboce zasídleny a mají z toho takové výhody, že nejsme, nejsme schopni vyjednat hmm. nějaké racionální a, postupy. A jste přesvědčen o tom, že my jako děláme maximum, a oni nechtějí. Takhle to je. No, ta byrokracie eurokratická, eurohujerská je taková, že jenom to, co vyplyne na povrch, tak jsou takové drobnosti, že asi nemají co dělat, tak vymýšlí, jestli se bude používat termín Vánoce nebo nebude. Jo, to, to, tamhle, tamhle Lejnová, která je jednoznačně. Ehm, jako Ur, podstatě... Ursula von der Leyen, to mluvíte Lejnova, Lejno? Uh, Lejno? jako, Lejno? jako Lejno? předsedkyně Evropské komise a, je, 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 je. a, ty, no, a tak... ty Vánoce, to byla malcká eurokomitářka, no, která no, chtěla jsou... udělat nějaký to... No, to jsou uh, takové in, in, inkluzivní jsou ne? komun... vlastně, Ale neurážejme lidi, ne, že jo? Já neurážím, Ne, já je neurážím, to jsou krasavice jak hrom samozřejmě se chovají různým způsobem. Já se tady měli jejich fotky možná. Ale nechte to, to ne, neurážíme lidi, ne, opravdu, já ne? Já je znám Ursula von der Leyen i e, e, jeho manžela, Daliovo. který je zainteresovaný na farmaceutických firmách. Ale to jsou takové konspirace. Pojďme. To, to není realita, po, pojďme, to žádná A kdybyste no, vystoupil z té Evropské unie? Jo? Já si myslím, že v podstatě z dlouhodobého hlediska, si chceme mít jaksi dobrou, dobrou životní úroveň tady, tak Evropě. Evropská unie nám k té dobré životní úrovni už nebude moc pomáhat a bude nás naopak brzdit z těch programů, co chystá, tak v podstatě je to likvidace našeho průmyslu. A když průmyslu. se, se podíváte na první zkušenost, kterou má Evropská země s vystoupením Británie, a to jako nevypadá moc dobře, a jsou tam jako opravdu zmatky při výměně zboží. Jo? Teď, teď, teď tam eskalují problémy mezi Severním Irskem a Velkou Británií a Irskem a, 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 a podobně. To, to jako vidíme, že tam eskaluje. Eskalovaly problémy u nás, mezi Francií, Evropskou unii Ev, jasně, mezi Evropskou unii jako takovou reprezentovanou samozřejmě Francii s dalšími státy a e, Spojeným královstvím. Byly problémy se zaměstnáváním lidí. Vy všichni jsme viděli nedostatek řidičů a podobně. Jste přesvědčen, že tyhle ty potíže, které pravděpodobně povedou až teď k pádu předsedy vlády Johnsona, by se nám jako vyhly. Jo? já bych byl velmi dalek toho tvrdit, že to povede k pádu. Možná další volby nevyhraje s takovým náskokem. Víme, že doplňovací volby vyhrávají i v těch místech, kde byli vždy historicky úspěšní lajbriste, takže to vyhrávají konzervativci. Nutno podotknout, že samozřejmě o tom Česká televize neinformuje, protože to není její šálek říká, nevím, jestli to musí vy, k nám. No, nevím, jestli o tom informujete vy úplně vždycky. Je to potřeba se na to dívat z dlouhodobější perspektivy. Vidíme, že se hospodářství nezhroutilo. To, že tady chybí určitý profese, což byli řidiči, tak to je i v těch zemích Evropské unie. Kdy tady chybí tisíce učitelů, chybí tady desetitisíce možná zdravotních sester a to jsme nevystoupili. Koupili. Takže to je to spojovat s Brexitem není seriózní a myslím si, že z dlouhodobého hlediska pro mé vnuky je lepší, aby se to rozvolnilo, aby jsme se když tak vrátili k tomu, proč ta Evropská unie prvopočátku aspoň jako podle cel, některých vznikala a Evropský hospodář samozřejmě prostor, samozřejmě a, a ne, aby a se teď tu ne, aby se tady dávaly teď překážky kvůli Green Dealu, že budete dovážet zboží ja. mimo z Evropskou unii, oni vám na to uvalí daň. No, protože, protože budou dělat tu uhlíkovou daň. No, protože no, to je belbohost. Jasně. A Teď, když vememe, my jsme prostě závisí na exportu, my jsme závislí na exportu do Německa. Já nevím, jak dlouho to bude trvat, ale jsme, v tuto chvíli promiňte. struktura, struktura české ekonomiky je je opravdu, abych neříkal, že jsme závisí do značné míry závislá na Německu. Německo se netají tím, že se chce vyhoupnout do čela těch progresivních států, jinými slovy progresivních v tom smyslu. Úplný green deal, respektive dodržování těch uhlíkových omezení jako opravdu velmi přísně. Dokonce chtějí odejít i od uhelné i od jaderné energetiky a tak. To si, to si můžeme vysvětlit, že pro nás není jakoby cesta. V tuto chvíli dokonce říkají ten nový premiér Olaf Scholz, že cestou pravděpodobně je nebo vizí federalizace Evropy. O tom se jako o utopii mluvilo na začátku 90. let. Pak se o tom dlouho nemluvilo, protože to bylo ještě daleko a už to nebyla taková utopie. A teď se to stává jako relativně krátkodobou vizi. Představte si, že my to jako utopii nevidíme. My vidíme, že to je politický program dlouhodobí Německa. A nevím, jestli chcete, jestli mi tak nahrál, jo. Říkáte, z Německa přichází tady ten progresivismus. Z Německa za poslední století a půl v ideologické podobě přišli jen samé <laughs> samé, nechci ani říkat srajdy, jo, ale přišel. To ale jako... No tak, pane řediteli. No, já vím, ale pane to je tak přišel, taková zkratka, že to už... Ta... Ne, historicky se na to podívejte. Podívejte se, přišel tady odsať marxismus, přišla první světová válka, Představte si, že, nevím, víte, že Lenin měl babičku Němku? Víte to, no vidíte, jste vzdělaný člověk. A Já ještě prošel Ně Němci, politickou ekonomii. Němci, Němci, počkejte, nechte mi domluvit, Němci poslali toho Lenina potom do Ruska, do Finska, víme, jak to dopadlo, vznikly totalitní režimy, pak vznikl fašismus, respektive dokonalosti ho, počkejte, dokonalosti ho dovedli potom Němci v podobě nacizmu, pak byla druhá světová válka... A zase pak, Němci. V, pak ale... vzniklo ale... Integrační úskupení, protože si řekli tak, válečně už tu Evropu neovládneme, tak ji ovládneme ekonomicky, což se jim v podstatě podařilo a no. teď přichází další, Takže to jsou jako nebezpečná úplný, já, já myslel, že ne, ideologie. Já myslím, že je jako Brusel, vy teď říkáte jako Berlín, prostě Berlín tak jak to bejvalo, ne, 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 zahrajeme ne, ne. na strunu sudete německý olansmančaftu druhý světové války. Ne. Já prosím vás vůbec ne. já jenom to je ke kritickému myšlení, zamyšlení se podívat se na to a ten Brusel je krmen, to, co vy říkáte. Tak ten no. Green Deal, teď jste to řekl vy sám. Já bych se k tomu vůbec nedostal, vy sám jste to říkal. Ne, to, to je téma, který se musel zvednout. No, ale tak já vám to musím dávat do historického. Dobře, historické do, do, a euro, jo nebo ne? Pro nás? V současné době? Určitě ne. No tak v současné době. Teď ty, teď ty kritéria stejně nesplňujeme, takže i kdybychom chtěli do euro, tak to jako nejde, ale v nějakém horizontu, třeba, dejme tomu, desetiletí. Ne, let. určitě ne. Já si myslím, že společná měna je chybný politický projekt, neúspěšný ne, ne ekonomický projekt. Hmm. Podívejte se, jak divergují, to znamená, snižuje se výkonnost těch zemí, u kterých se myslelo, že euro jim pomůže. Hmm. Teď už je za náma i Španělsko, Itálie, Řecko, Portugalsko. Výpočty. Nejsou, Ale... to máte z Eurostatu. No, dobře, dobře. Mám vám to, dobře. Najít, to tak že máme lepší životní Eurostatu. úroveň než v Itálii nebo ve Španělsku. No, uh, dobře. Výkonnost ekonomiky Hrubým domácím produktem. V paritě kupní síly. Ano, nicméně, pokud se podíváme na mzdy, tak to tak určitě není. A ta parita kupní síly takhle jako. Tak to chcete říct, že Eurostat špatně vykazuje? Mám to najít tu tabulku, kde jsme na 94% a kde špatně náma celé průměru Evropské unie, jasně. Víte, na kolika jsou francouzi? Určitě na 68. Ne. Na 103, nejsou tak daleko, jo. Takže je to, to jsou zajímavé věci, hmm. kde. Ale pojďme, pojďme, dobře. Já, ne, já, váš názor, já, já váš názor, euro, já názor, já chci, aby tady zazněl, a já, já chci k dalším tématům. Minimální mzda, ano nebo ne? Jako principiálně, jo, protože to je důležitá věc. Vy jste já to chci využít, jo. Ano nebo ne, protože čistě takový ti nejliberálnější ekonomové říkají, v žádném případě trh si poradí sám. Samozřejmě, čím více doleva, tím je ten tlak na zvyšování, vůbec zavedení nebo zvyšování minimální mzdy. Ví? Tak zajisté víte, že minimální mzda ještě před pěti lety, před šesti nebyla ani v Německu, pak postupně byla zavedená. To znamená, lze ekonomiku úspěšně rozvíjet i bez minimální mzdy. Když už minimální mzda je zavedená, tak se musí dávat pozor na to, aby nerostla příliš rychle, bez toho aniž by rostla produktivita práce a aby nepodvazovala ta výše minimální mzdy další rozvoj. Jo. Jasně. Je potřeba si taky uvědomit, že za minimální mzdu pracují profese, kde se doplácí ještě v dalších nějakých penězích. Za kuchaři a podobně. A, ano, prv, a jsou a to zhruba 3% zaměstnanců. Nejní, nejní, nej, je to méně. Jo. No, od, od kolem, od, 100 000, od, kolem 100 tisíc kolem 100 tisíc lidí. No. Jozef Středula vypočítal 3% a nevím. Další téma. úrokový sazby, Česká národní banka, inflace. Teď jako vidíme vidíme zrůstající inflaci. Teď jsme dostali v pátek data za listopad, meziročně 6%, předtím to bylo 5,8. Někteří členové České národní banky říkají leden bude až 7 a více současně úroková sazba, ta základní by měla vystoupat možná ke čtyřem, to jsem slyšel v nedělních televizních debatách. Teď máme 2,75. Ano nebo ne? U dvoutýdenní reposa u té lombardní máme 3,75. Hlejte, tato inflace, když jsem na to upozorňoval na jaře, že bude na konci roku 6%, tak říká, že vůbec nepřichází v úvahu, že to nebude mít takový vliv. Já jsem to spojoval samozřejmě i s covidismem a hlavně s vnějšími tlaky. Ty vnější tlaky jsou jednoznačně v oblasti energie, je to nesmyslný zelený uděl. A teď pozor, teď chci říct. Já se tady vyhybám proto, proto, těm srovnání Evropské unie Green Deal, proto, protože vy jste hrozně chytrej a obohacující člověk, a když sklouznete do Green Dealu a politiky, tak jste hrozně nesmlouvavej a vůbec ne, se s váma nedá mluvit. Protože to tak je. Všichni si uvědomte, naši občané a spolupčané, že za růst cen, zvláště energii, může Evropská smyslná... Unie. Politika Evropské unie v rámci Green To deal. znám, tomu jsem se vyhybal schválně a no. ptal jsem se první na ty úroky. Úrokové se... sazby tohle nespomalí. Růst úrokových sazeb naopak může podnítit další úrok, zvláště pak z další nárůst celkové cenové hladiny. To, to je ten pak... principiální ekonomický střed. Zvyšováním úrokové sazby tlumíme ekonomiku, to je logické, a tlumíme také růst cen. Pokud byste měl pravdu vy že valná většina inflačních tlaků a, a důvodu je ze zahraničí, tak by to byl nesmyslný postup. Vy říkáte, je to nesmyslný postup. Ano, tím, myslím on. si, že kdyby zvýšila v předchozím období centrální banka úrokové sazby o čtvrtprocentního bodu a pokračovala by třeba po novém roce o dalšího čtvrtprocentního bodu, tak by to bylo lepší. Takhle to je poměrně velký náraz. Mimochodem se to bezprostředně projevuje v růstu úroků pro firmy a projevuje se to i v růstu úrokových sazeb u hypotekního úvěru. Ale víte, co proto vám se to ptám, ještě, proto počkej. se na to ptám, protože na váš názor, protože kdyby to byl nesmyslný postup, to zvyšování úrokových sazeb a inflaci to nebrzdí, Dělo. no tak by to zdražování zejména hypoték, které je citelné pro tisíce nebo statisíce domácností, bylo de facto trochu zbytečné, dá se říci, a vydělávali na tom tedy banky a bylo by to by nefér. Současně ale je Máte tady... pravdu? No, máte no, no jo, no tak to, to je otázka. A současně ale tady jako bilion korun za tři roky na střednýho dluhu, to je jako obrovský množství peněz, který se vlili do ekonomiky a nejsou ničím krytý, že jo? Pamatujete si, jak ty, jak na, na, na socialistických bankovkách bylo napsáno, tato bankovka je krytá, krytá uh, uh, aktivy zlaty zlatem a ostatní, a, a ostatními aktivy státní ano. banky Československé. Ano. Ano. Tak teď je tady bilion korun, který není kryt zlatem ani je. ostatními aktivy. Výstavit. Žádné peníze nejsou kryty, bohužel, zlatem a ani těmi aktivy SBČS, tehdejší SBČS, centrální banky. Považuji to za chybu, i když samozřejmě se to může projevit až s časovým spožděním, to říkají rádi centrální bankéři. Doufám, že se probudí, že vylezou ze slonovinové kos té věže běže a že se podívají do reálu. Musím vám říct, že... Má možnost pracovat i v některých firmách, jako v, které jsou výrobní nebo poskytující služby v představenstvu a ta situace začíná být katastrofální. Z měsíce na měsíce zdvojnásobují například faktury za energie. E, tyto firmy to nejsou schopny promítnout do cen svých konečných výrobků nebo poskytovaných služeb. A to považuji za úplně to největší nebezpečí pro českou ekonomiku. A nezapomeňme, že česká ekonomika patří mezi nejprůmyslovější ekonomiky a my jsme na tom průmyslu opravdu závislí. Takže považuji to ještě, opět řeknete, ne, ne, jasně, ještě úplně krátce. Jo. No. Role energetického regulačního úřadu. Váš názor. Jo. Já se teď s váma nechci přijít, i když ze, ze spoustu věcí souhlasím nebo nesouhlasím. Nechci se přijít, chci s váma probrat co nejvíc témat, pokud doufám, že jste nepřišel na posady, jo, protože debata s vámi, debaty s vámi jsou fakt jako dobrý. Role energetického regulačního úřadu. To je centrální úřad státní zprávy, který je odpovědný odpovědný zastav energetiky. Eru je odpovědný zastav energetiky. Jenom za část. No dobře, no. pokud neměl kompetence, no tak si o něm měl říct, to jsem neviděl. Ten totální rozval, na cenový rozval na energetický, energetický regulační úřad je do, pořád neviditelná instituce. Proč? Já musím říct, že nezlobte se na mě. Musím se vrátit znovu k tomu Green Dealu a totálnímu Pochybení v souvislosti s energetickým trhem v Evropské unii, kde se obchoduje prostřednictvím burzy, která je v Německu, kde do těch cen částečně vstupuje i ceny, já tomu říkám emisní žebračenky, bračenky odpusky emisní a to ovlivňuje ty ceny. Vy si myslíte, že se zdražila výroba kilovat teď v našich elektrárnách takhle. takhle rychle? Určitě. Ne, ne určitě Pane, si myslím, ne, do, do určitý míry samozřejmě ty ty energetický povolenky vliv mají, to určitě ne, celá jo. Celá energetická ne, ne, to určitě politika určitě jo. Evropské unie je, je nepřátelská ke spotřebitelům. Celá. To znamená, já netvrdím, že za celkový růst elektrické energie může ta situace s emisními poukáct. To jako určitě ale... tomu nepomohla, protože se s tím začalo spekulovat jako s jiným ceným papírem. Víte proč? Prostě to, protože to tak je, víte proč, ale protože jako zásadní vliv to nemá. Jo. Zase pochybení Evropské centrální banky teď už, protože. Tiskne peníze, někdo mi řekl, že netiskne, protože ona je vydává elektronicky. To se kliká a dneska, to jasně se netiskne, to se kliká. Klik. se to, máte pravdu. A kde od ledna loňského roku došlo prakticky ke zdvojnásobení aktiv Evropské centrální banky a to a se je, někde projevá. No proje? jasně a natrhuje spousta hotovosti a tady tyhle ty produkty, jako jsou ano, a uh, Jsou spekulační, jsou, no, jsou, jsou ale česká, česká vláda dělá úplně to samý, že? Česká vláda to nedělá, když tak to dělá centrální banka, Česká vláda ne. Ale centrální banka, centrální banka akorát, lídá úroky a a vláda rozhoduje o deficitu. No a, jo, to, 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 to je autrácí. No zbytečně. já jsem zvědavý, co udělají chlapci v té nové vládě. No Te je kde šetřit. Určitě je kde šetřit. No jo, akorát. Ale, ale ne, ne, ne já neříkám v sociální oblasti. To teď bude hrozně složité naopak pro ty sociálně slabší si zase zapamatujte, no. budete platit ty faktury. Za elektrickou energii, že to je částečně odpůsk na, na tu politiku energetickou ze strany Evropského. Já to tady barandovským studiím, který nám dodávají elektriku, řeknu. A teď vám musím. A kolik přijde... budete platit? Kolik budete platit za příští měsíc? Už máte určitě. Ta, tady v televizi jsou, no. jsou to vyšší statisíce. Navíc. No to ne, měsíc. nižší tisíce navíc. Já mám pár cel, celkově coži... platíme měsíčně 100 tisíce no? a nižší 100 tisíce jsou teď zvýšení. No, tak u některých firm, kde ta energetická náročnost je vyšší, tak je to zdvojnásobně. Když se podíváte na ceny Česu, Jasně. já mám Čes docela rád, jako jo, ale když se podíváte na ceny Česu, když chodíte do domácnosti zvýšení kilovaty, tak je to kolikrát z 2 korun na 370 koruny 90 podle toho, jaký jak je tarif na téměř dvojnásobek. Takže... Až čas vypršel. Hm? Promiňte, že vás tlačím ke konci. Už, už přetahujeme sedm minut. Já vám děkuji za to, že jste přišel. Krásný večer všem a děkuji za pozvání.